to vypadá, že jedeme online. Já vás všichni zdravím, vítám vás tady z krásných prostorů z Work Lounge s dnešním hostem Žanetou Morovskou. Čau tě, zdravím. Dnešní téma máme meetup a já se na tohle toho hodně těším, protože je to teďka momentálně žhavý téma, k čemu se dostaneme a zároveň k tomu trošičku vyspovídám. Jestli můžu. No, alebo já těba, protože... OK, že si to potočíme. Vy to organizujete, ne? Jo, určitě jo, tak společně. Ano. Tak každopádně hezký večer, hezký úterní večer. Doufám, že úterý. Jo, je úterý, tak je to v pohodě. A i vlastně v průběhu tohoto živého vysílání prozradíme výherce právě na příští čtvrtek, kteří se zúčastnili soutěže z minulého týdne živého vysílání a máte se na co těšit, protože... Je to zasloužený. OK, já ještě málo řeknu o Žanetě, představím, už v podstatě s náma v jednom živém vysílání byla, nicméně k Žanetě je to člověk, kterého jsme poznali právě tady ve Work Lounge, je to v podstatě hlavní office manažerka, říkám to dobře, která to má tady celý na starost, já vlastně díky komu i tady jsme a můžeme pořádat takovýhle super akce, jako je právě jeden z meetupů, jako jsou živý vysílání a vůbec tady fungovat. Takže Žanet, zeptám se na to, jak vlastně dlouho seš tady, jak vnímáš to, že tady fungujeme my, takže naše fungování, když to řeknu jednoduše, a proč by lidi se měli přijít se podívat na prostory a před tím meetupem třeba? Tak pracujem tu necelý rok. Tato pobočka byla otvorená v únoru. A vlastně já jsem ji dostala tak nějak na zodpovědnost. Potom jsme se snažili to obsadovat, tak jak v Karlině jsme vlastně stále plní, tak jsme chceli podobný prostor vytvořit na Václavském náměstí. A kluci jednoho dňa přišli na prohlídku, tak jsme se dali do reči a vysvětlilo z toho, že to může být velmi pěkná spolupráce, čo aj je. Hodnotím to velmi, velmi prínosně. A rozžiarujú to tu celé, dávajú tomu energiu a sú to tí takí spojovatelia, ktorí v podstate vďaka ktorým tu tá komunita žije. A prečo by ste mali prísť, tak už len pre dobré kafe, dať si s nami pokec a podívať sa, aké sú tu možnosti. Nie je to len o tom, že tu môžete mať pracovné miesto, ale je to aj o schôdzkach, o školeniach alebo proste poriadať si tu svoje akcie, eventy. A stretávat zajímavých lidí. Jinak zdravíme nově příchozí, zase jako každý živý vysílání, jestli chcete, ptejte se, co vás zajímá na otázky ke mně, na Žanetu, na vlastně meetup jako takovej. I představíme, co vůbec ten meetup znamená. Dneska představím program, který tam bude, respektive na co se můžete těšit pro ty, kdo dorazí. A vlastně, abych navázal na to, co říkala Žanet, tak ty prostory jsou tady fakt jako nás obrovsky zaujaly, je tady skvělá energie a právě i tu energii tady tvoří třeba lidi jako Žaneta, protože pro nás je to pro nás je přesně tak s týmem, protože pro nás je tohle třeba hodně důležitý, jo, ve smyslu toho, že je potřeba se dobře cítit v tom prostředí, přesně mít kolem sebe ty správní lidi, tu energii, tak aby to fungovalo všechno daleko, daleko v lepší rovině, protože ta zkušenost, co jsme byli předtím, tak úplně nebyla optimální. Takže za to jsme moc rádi, že tady to funguje z naší stránky úplně super a vážím si tvých slov, protože to je moc fajn. A fajn, pojďme se trošičku posunout dál k tomu meetupu jako takovému, protože to je dneska hlavní téma. Dneska pojedeme, nebo respektive za týden, už vlastně ve čtvrtek, je druhý meetup. Ano. Byl první, někdy to bylo v srpnu, myslím, že bylo na začátku září, už jsem jistý, nicméně v srpnu. Nicméně video je na webu, tak si určitě koukněte, záznam z toho a když se zeptám, jak jsi to vnímala ty tu akci, protože vlastně to bylo poprvé, bylo to takové oťukávání toho, jak to vlastně dopadne, jestli tam bylo očekávání z tvý strany, jaký tam byly očekávání? Já se snažím nemať očekávání jako celkovo v životě, je to trošku lepší a lepší potom, ale těšila jsem se na tu akci, viděla jsem, jak se tomu venujete vy a můj dojem byl taký, že jste to opět jakože pozdvihli zase na nějakou lepší, jako jiný level, celkovo tu komunitu, vašu komunitu. Boli tam ľudia z vašho týmu, ktorí sa venovali hosťom a bol tam docielený asi aj ten váš cieľ, že akoby prepojiť ľudí a vašich fanúšikov. A to som vnímala veľmi intenzívne.
Bylo tam skvělé víno, degustace. Ano, ano. To děkujeme Lukášovi Bendovi, Bendisovi, protože to víno a tu parádu, kterou udělal, tak to bylo, bylo naprosto skvělý. A můžete se na to těšit i tentokrát, protože opět si to vzal za svý a bude tady a věřím tomu, že to ještě zase bude o level vejš. Tyhle ty akce já třeba mám obrovský rád právě z toho důvodu, že za prvé je tam energie skvělá. Mně se to obrovský líbilo, protože třeba já jsem očekávání měl. Měl jsem teda očekávání, že tam bude kolem 40-50 lidí, což nakonec teda trošičku předčilo, bylo tam 90 nás tady. A mně se obrovský líbilo na tom, že vlastně při té neformální akci, vlastně po skončení, když to řeknu jednoduše, takový ty přednášky toho tématu, tak tam úplně skvěle fungoval právě ten networking, že ty lidi mezi sebou se bavili, komunikovali, propojovali, vím, že domluvili mi si hodně i schůzek, že tam vznikly nějaký obchody a to vnímám na to jako tu fakt obrovskou přidanou hodnotu. Ano. A vy jste to chceli naprv organizovat nějak, jakože každé 3 měsíce, potom jste přišli za mnou, že no tak budeme to mít každé 2, protože to mělo úspěch. Je to tak, je to tak. A to vlastně ten úspěch z toho, respektive proč ty meetupy jsme se do nich pustili takhle pravidelnější, je na základě právě tyhle první zkušenosti, kdy ten ohlas byl výborný a celkově ta spokojenost byla skvělá. Takže já se na to těším moc, protože příští čtvrtek je vlastně pořadí druhý meetup světa úspěšných. Těším se na všechny, kteří dorazí. A teďka je asi úplně taková ta nejlepší chvíle vyhlásit vítěze soutěže z minulého týdne, která zněla: kdo vlastně bude sdílet příspěvek to živý vysílání, který jsme měli minulý týden na téma překážky a bude tam mít nejvíce lajků, tak od nás dostává v podstatě vstupenku na ten meetup zdarma, respektive jako poděkování za to, že to udělal, tuhletu aktivitu. Takže já vyhodnotím 3 výherce. Třetí místo obsadil Martin Leipert a tím tomu gratuluju. Martin, těším se na tebe. Teďka koukám, že tady nejseš, tak až se podíváš ze záznamu, tak si vyhrál lístek. Já ti dám určitě vědět, napíšu ti. Druhý místo Lenka Štrubelová, takže Lenčo, gratulace. Máš to od nás vstupenku, byla si těsně před Martiasem. No a první místo Monika Kvasničková, která v podstatě asi trojnásobkem vyhrála, takže těším se moc. Všechny vítěze napíšeme na guest list, takže normálně nemusíte se absolutně bát, bude tohleto zařízené. Jo, zařízeno to bude. Teďka jsem se do toho trošku zamotal a těším se. Uvidíme se tady příští čtvrtek, teda samozřejmě pokud dorazíte. A prezradíš, jaký je program? Jo, určitě jo. Program bude takovej, že asi to zase uvedeš ty, jako minule. Můžeme se o tom zase pobavit, respektive společně. Aby lidi vlastně viděli i ty prostory, kde co, jak to tady funguje, co vlastně můžou, že ho nemůžou, protože všechno musí mít svoje pravidla. Ano. Je to tak, nebo... Správně, ano. Super. A potom vlastně bude hlavní přednáška, to téma bude na změnu. Tohleto téma budu mít já. Dostal jsem to za úkol, hezky mi řekli, jo, takhle uděláme nějaký téma, vezmeš si to ty, brácha, bude to změna. A říkám, jo, tak to je super. Takže se na to potřebuji připravit. A kdo vybere ty témy? To se vždycky tak domlouváme. A podle čeho? Teď to udělal brácha, že rozhodnul za nás prostě. No. Řekl, hele, bylo by dobrý tohle, to by se mi líbilo udělat tam nějaký příběh a brácha, a to bys to mohl dát, to si dát tu změnu. Kdy vlastně ta změna je právě z toho profesního zaměření sportovce na podnikatele. Mm-hmm. A může to být jako zajímavý. Já se na to teda těším, samozřejmě se na to připravím, jako vždycky. Mm-hmm. A dalším člověkem, který pak vystoupí, tak bude překvapení, bude to vlastně náš první ambasador a ta hodnota tam bude taky velikánská, bude se to samozřejmě týkat pořád té změny a máte se na co těšit. No a ta poslední část opět bude neformální networking, kdy to bude o energii, pro někoho víc vína, pro někoho méně vína, pro někoho kafe, pro někoho prostě příjemný pokec, energie. Opět tady budeme mít kluky z Business Talk, který vlastně pro nás budou natáčet video, budou možná i zpovídat nějaký lidi. Takže se na to připravte, vůbec se toho nebojte, určitě vyspovídáme i Žanetu. Ta na to bude připravená dopředu a já se na to obrovsky prostě těším, protože zase, co vím, jenom kdo z toho, kdo dorazí, tak ta energie tady bude perfektní. Jinak, Moniko, my taky děkujeme, je super, že máš radost a těšíme se ve čtvrtek teda od 18 hodin. Jinak, prosím vás, meetup je, informace jsem hodil na Facebook vlastně k tomuto živému vysílání, odkaz na ten meetup. Volné lístky k dispozici ještě pořád jsou, je to v podstatě ještě týden a něco, takže kdo nemáte, neváhejte,
místa, nebo respektive kapacita je omezená na těch 90 míst, protože minule, co jsme tady byli, tak to bylo fakt tak akorát, tak ať prostě tady nejsme naplnění, aby jsme se tady netlačili a bylo to prostě komfortní, jo, za mě. Takže neváhejte, jděte se kouknout na stránky, kdo nemáte, objednejte, ať jste tady dorazíte a prostě si společně užijeme večer. Já bych ještě pokračoval vlastně k tomu meetupu, co že jo, to slovo meetup, co to třeba v tobě vyvolává? No, stretnutí, potkání. OK. Asi doslova preložené. Mhm. A tak voľne preložené, to pre mňa znamená proste príjemný čas s ľuďmi, ktorých sledujem, ktorými si chcem niečo povedať. Mm-hmm. Sledujem v zmysle followujem. OK. A proste príjemný večer, meetup, teda spoločnosť ľudí, jo, ktorí asi sú na rovnakej voľne, stejnej voľne. Super. Ono jsme to v podstatě trošičku nakousli, vlastně ten program, který tam bude, ale ten meetup jako takový, když jsme třeba se s někým o tom bavili, jako prvotně úplně, tak když člověk řekne meetup, tak jako, tyjo, a co si pod tím mám představit, jo. Ty jsi to vlastně teďka pojmenovala, že to je opravdu jako setkání, příjemné setkání lidí, kteří spolu chtějí trávit čas, kteří se chtějí poznat, probrat spolu věci třeba, které ještě spolu neprobírali, nebo navázat nový kontakty právě a hlavně v příjemné atmosféře toho celého večera. Tím, že my to máme zaměřený i tím způsobem tak, aby tam právě byla hodnota, aby tam byla přednáška na to konkrétní téma, což teďka bude ta změna, aby to bylo i obohacující pro ty, kdo přijdou. A nějaká přidaná hodnota. Přesně tak, přesně tak. Aby to nebylo jenom o tom, hele jo, pojďte se sem setkat, dáme si tady víno, nalijeme se, opijeme se a bude to všechno veselý, což taky fungovat může, ale přece jenom ten osobní rozvoj pro nás je blízký a na základě toho to stavíme tak, aby ta hodnota tam právě ještě na základě toho byla. Takže to je k tomu meetupu, vlastně, který si bude konat ve čtvrtek. Ten další následující je na programu v prosinci, ještě před Vánocema, takže to bude takový vánoční. Uvidíme, jestli tam uděláme nějakou show, ještě třeba nebo nějaký něco jako speciálního, přece jenom ty Vánoce jsou takový, jako že darček, ano. Tak, že ty Vánoce k tomu jako svádí, že jo, taky to příjemný předvánoční atmosféra. Takže to ještě uvidíme, jak se k tomu dostaneme a na to se moc těším. Jinak Žanet, ještě když to řeknu jednoduše, my jsme minulý téma společně měli networking. Ano. Teďka máme meetup. Což co se přesně tak propojuje a vlastně zároveň mě to evokuje hodně, že to je spojený s tím work loungem, že jo, tady. Jo, přece jenom ten work lounge, když řeknu jednoduše coworking, že jo, hub, to je přesně o propojování lidí, o příjemné atmosféře. To je přesně něco jako meetup, ale každý den. Každý den, takže v podstatě taky každý den meetup je vlastně work lounge, když to řeknu. Ano, work lounge si můžete každý den dát meetup. S kým budete chtít? Ano. Kdo za náma chodí vlastně i tady na schůzky nebo na setkání, tak ty prostory zná a určitě, nebo respektive já to vím sám, když jsem s těma lidma hodně komunikoval a fakt se líbí, jo. Jestli jste nebyli, doražte na meetup určitě, anebo si doražte se fakt podívat, jestli řešíte obchod, jestli opravdu děláte schůzky, moc doporučuji, je to v centru tady Prahy na Václaváku, skvělý místo, opravdu super lidi, dobrá energie, takže za mě jedno z těch lepších variant, jakým způsobem efektivně vlastně přes ten den fungovat. No, tu člověk nemusí vlastně nic řešit, len si doniesť ten laptop a pracovat, případně si prostě naplánovat schůzky a neriešiť nejako tie kafé a pozvania a tak ďalej, pretože tu všetko je zabezpečené pre vás a pre vašich hostí. Čiže, a navyše je to veľmi reprezentatívne. Mm-hmm. A človek tu má k dispozícii buď neformálny lounge, alebo zasadacie miestnosti. Je to tak. A proste služby recepcie, tiskové jednotky, vlastne všetko, čo potrebuje. A ako začínajúci, možno človek Užite. Nemá čas riešiť, alebo to nemá hneď financie a všetko možné zdroje, tak proste príde do hotového. A tá cena je úplne proste, keď sa to všetko spočíta, tak je to veľmi sférová cena. Veľmi příznivý. A 24/7 to je prístup. No. Ne, tak mi se třeba na tomhle tom obrovsky líbí, že tam je ta efektivita je vysoká, jo? Že prostě člověk opravdu kortary na tom místě, že nemusí nikam přejíždět, nemusí vymýšlet, kdy bude parkovat a podobně, protože sem jako každý víceméně rád dorazí, nebo s tím prostě nemá problém. A to je přesně ono, že člověk tady toho stíhne daleko víc a z mýho pohledu je to fakt jako efektivní využití toho času, protože přece jenom ten čas řešíme všichni. A proto ten smysl za mě ty coworkingy mají. Jo. Jinak teďka tady je otázka Radima. Promiň, Radim, já jsem to trošku přehlídnul, jelikož jsem tady řešil ještě vlastně to vyhlášení a měl jsem to překrytý.
Jestli ten meetup je pro každýho, jestli si to myslím, hele, 100% je to pro každýho, kdo se chce něco dozvědět, anebo kdo se chce s někým potkat, respektive poznat nový lidi, kdo je tomu otevřený, jo, tak pro toho člověka to určitě je. Já jsem přesvědčený o tom, že ta hodnota tam je veliká, že vlastně za cenu toho lístku, kdy je tam možnost ochutnávka vína, kdy jsou tam vlastně k dispozici káva, voda, tyhle ty tekutiny a hodnota v rámci právě té přednášky plus potom networking, tak je to opravdu symbolická cena spíš, kterou máme na to, aby jsme pokryli ty náklady, které jsou s tím spojený. Jo. A já znovu říkám, já se na to obrovsky těším, protože ten první meetup byl perfektní a tenhle ten druhej chceme ještě posunout zase o to dál. Plus ten třetí, až který bude v prosinci, tak uvidíme, jestli tam uděláme právě nějakou srandu k tomu, že to bude směřovat k těm Vánocům. Jinak se mě určitě, nebo respektive se nás ptejte, protože jsem s tou trošičku nervózní, že dneska těch otázek moc není. Chápu, že třeba to téma meetup není úplně tak zajímavý pro každýho, ale opravdu, jestli jste nikdy nebyli na takovýhle akci, tak doporučuju, přijďte, podívejte se, jak to fakt funguje, jak to vypadá a hlavně, co tady bude za lidi, protože ty lidi, kteří tady dorazili minule, ta komunita, tak opravdu za mě perfektní. Jo? Jsou to podobně smýšlející lidi jako my, kteří prostě na sobě chtějí pracovat, kteří se chtějí posouvat v tom životě, hledají možnosti třeba, jak se rozvíjet dál v tom podnikání i v tom osobním životě. A když to řeknu jednoduše, ta energie se tady dá prostě úplně krásně krájet. Takže fakt doražte, jestli nemáte zkušenost a uvidíte sami, přesvědčíte se. Jestli ty můžeš klidně jako to doplnit zase z tvýho pohledu. Pozývám vás v mene Work Lounge, pretože vlastne na tom tak trošku spolupracujeme vlastne ja to budem určite len využívať na to, aby som vás oboznámila s priestormi, ukázala vám možnosti kancelárie, pretože to nie je vlastne len co-work, to je otvorená časť, ale máme aj súkromné kancelárie, kde sedia aj kľúci, takže, ale oni sú takí všade vlastne. Aj áno, schôdzky si vyžadujú práve tie také kaviarenské prostredie, neformálne. Je to tak. Čiže príďte a potom si povieme viac osobne. Určite doražte a klidne za náma přijďte. Věřím tomu, že za Žanet, za mnou, za bráchu, vlastne kto tady všechno bude, přihlašte se k nám a můžeme se pobavit. Od toho to právě slouží, aby to přesně nebylo jenom, aby to nebylo takhle o těch živých vysíláních, aby to nebylo jenom o tom chatu, o těch komentářích a podobně, ale vysloveně, ať je to fakt jako live, ať je to střetnutí, protože vlastně tímhle tím způsobem, těma meetupama, tam měl to být ten hlavní smysl v tom, že se opravdu pojďme potkávat, pojďme navazovat, přesně přiblížit se, utvrzovat ty vztahy vlastně do toho reálného života, protože o tom to je. Jo. Ten online je obrovský téma, je to budoucnost, ale samozřejmě podpořený právě tím střetáváním se v tom životě, o to důležitější z mého pohledu ta stránka je. Já třeba, když to vidím právě dneska na té mladší generaci těch dětech, jo, a slýchám to hodně i od rodičů, že opravdu se ty děti asocializují, že vlastně už neradí tolik chodí, tak, že vlastně tráví hodně času za tím telefonem, za tím počítačem, což jako rozumím tomu, já když jsem byl malý, tak jsem taky hrál, pařil, aby rozumě to bavilo, chtěl jsem být profesionální tester, když to řekne, že a gamer, jo, což dneska jako reálný je, hodně teda v Koreji, co vidím, tak tam ty gameři jsou jako fakt jako hodně, ale přeci jenom to socializace, poznávání těch lidí mezi sebou. A to jsou vlastně ty vzťahy, tam na to najviac doplacají, že člověk nevě, přesně jak tak. Nadviazať. Přesně tak. Celkovo. Přesně tak. Tak to je zase ono, co jsi teďka řekla. Jo. Já jako introvert jsem se hodně dlouho pral s tím, jako vůbec jak navázat vztah právě v tom reálném životě. Jo. Že třeba oslovit holku pro mě byl obrovský problém. To, jak jsem prostě měl rád, že ten digitální svět, jak jsem byl uzavřený sám do sebe, tak jako na ulici potkat někoho, oslovit, nebo někde jít za někým, za slečnou a říct jí, hele, cokoliv, jakoukoliv lichotku, tak to pro mě bylo jako fakt jako problém. Ale ty už tedy jsi jakože byl digitálně jakoby věc směrovaný, jo? Jo, mě to prostě hodně bavilo a to je asi z tý zase právě stránky, ty introverze, kdy já spíš jdu jako do té hloubky a sám si proskoumávám ty věci. A hodně lidí si teda myslí, že jsem extrovert, to je právě na základě toho těch živých vysílání a různě toho, co děláme, ale on je opak pravdou, takže já se cítím trošičku nesvůj, když jsem mezi novýma lidma ve velkém prostředí jako minulý meetup, vlastně na tom prvním meetupu, kdy jsem viděl, jak chodili fakt ty davy těch lidí, jo. A já jsem vlastně pak byl hozený do toho, že tam budu mít představení světa úspěšných vlastně historii, to, co se nám povedlo, to, co se nám nepovedlo. A když jsem viděl ty mraky lidí, já si říkám si, no tak to jsem na sebe zvědav. Ale to na tebe vůbec nebylo vidět. Nebylo. Ale když jsi měl tu prezentaci, teda,
Pôsobil si veľmi vyrovnanie, úplne ako by si bol ryba vo vode, vieš? Jo, tak to ako ďakujem, takhle som to fakt ako nevnímal. Ale je pravda, že som měl vedle sebe ešte väčšiu introverta, než som sám, a to bol Patrik. A ja som vlastne predtým som si z nej trošičku udělal stranu, respektíve takhle. Pár dní predtým sme s Patrikem řešili, že si veme prezentaci, že si tam veme nejaký téma. A on za dva dny za náma přišel a říká, hele, úplně já nemůžu, kluci, já fakt jako, já asi budu nemocnej, z toho byl fakt tak nervózní, já se omlouvám teďka tímto Patrikovi, že to na něj práskám, ale bylo to fakt jako vtipný a v průběhu toho meetupu, kdy teda jsme řekli, že nebude nic tam mít, žádnou přednášku, tak já jsem, mě to nedalo a já jsem právě ho chtěl jako i odměnit, aby viděl, že to ocení, respektive to uznání za to, že vůbec díky němu vzniknul svět úspěšných, tak jsem vlastně, když to řeknu, požádal publikum, aby mu zatleskalo, aby přišel nám něco říct. A to bylo velmi rychle. Jo. Takže neměl ani čas nad tím přemýšlet, prostě byl hozený do rybníka a zvládl to. Takže on to vůbec nečekal. Vůbec. Já jsem to prostě takhle toho šoupnul, mě to napadlo, řekl jsem si, to by mohlo být dobrý. A zvládnul to skvěle, takže tímto za mě velký uznání. Jinak tady píše teďka Kristýna Nastrová. Když to teda shrneme, co vše z vašeho pohledu přinese meetup účastníkům. Kristi, děkuji ti za dotaz. Z mýho pohledu, úplně subjektivního pohledu, ten meetup přinese za prvý dobrou energii, to znamená, že člověk přijde a z mýho pohledu toho to nakopne, jo, protože pozná zase nový lidi, bude tady dobrá přednáška s příběhem, který věřím tomu, že bude zajímavý pro ty lidi. Za druhý, může si odníst kontakty, když to řeknu, jak do osobního, tak do profesního života, zase to už je ale hodně na něm. Potom může si odníst i kocovinu. Když dá hodně vína, tak může si odníst kocovinu. Ale samozřejmě je to hlavně o tom poznání těch nových lidí, je to hlavně o tom posouvat se dál a o těch možnostech, které tady budou. S tím, že představení vlastně toho nového ambasadora a plus uvidíme, jestli zmíníme i ten koncept, který teďka chystáme na příští rok, což z mýho pohledu je hodně, hodně zajímavý a máte se zase na to těšit, proto celý chceme posouvat dál. Jinak teďka tady další otázka od Jirky Verbického. Jirko, jinak tímto zdravíme. Člověk se tím, v jakém pohybuje prostředí. Taky jsem býval uzavřený v digitálním světě. Vystudoval jsem IT a dneska 11 let přímý obchod. Jirko, máš moje velké uznání, ale jak si teďka píšeš, je to krásně fakt celý jenom o těch zkušenostech, protože to, čeho se většinou nejvíc bojíme, to podvědomě často chceme. Já jsem třeba měl opravdu panenskou hrůzu mluvit před lidma, jako úplně. Já jsem fakt si nedokázal představit, že bych prostě stál někde před 10, 20, 50 lidma a mluvil na veřejnosti. Jako takhle do kamery, tu je, to se dá, ale před těmi pohledmi. Tak, vysloveně před těma lidma. První zkušenost moje takováhle byla, kdy jsme měli maturitní ples a oni mi ten večer řekli, hele, něco tam prostě řekneš. A proč ty? Nevím. To je dobrá otázka, proč já. Jestli jsem byl asi nejméně opilej, nevím, v tu chvíli, ale to bylo jako něco, co já jsem tam stál a prostě jsem se prostě klepal. Už já si pamatuju zkoušení vlastně ve třídě. Pro mě bylo úplně jako masakr, obrovská tréma a jako neměl jsem to rád, byl to vlastně výstup z komfortní zóny. Nicméně vlastně díky tomu vlastně, že se věnujeme podnikání, díky tomu, že hodně spolupracujeme s lidma a vlastně mluvíme před lidma, tak člověk se vlastně díky tomuhle tomu posouvá dál a dál víc a víc a dneska. Ale ty jsi měl nějaké kurzy na to? Ne, vůbec. Vůbec nic. Jako vím, že jsem asi měl, protože když jsem začínal, tak spousta lidí mi říkalo, hrozně drmolíš a neartikuluješ a mluvíš rychle, což je pravda, za to se omluvám, to je moje asi vlastnost, takže měl bych chodit na kurzy, ano, přiznávám, pomohlo by mi to, vím to. Nicméně, já jsem takový ten zastánce toho, že nejdůležitější je to prostě dělat ty věci. Mm-hmm. Jo. A to člověka posouvá, to člověka učí, kor, když pak dostává, a český národ je takový, který rád dává zpětnou vazbu. Takže dostal jsem ji taky několikrát, hodněkrát a je to o tom zase, co si člověk z toho vezme. Buď tam hodím to ego a řeknu si, ne, hele, jsem nejlepší a nic si z toho nevezmu. Mm-hmm. A nebo si řeknu, i to překonám a fajn, asi na tom něco je, tak můžu to zlepšit. Jo, jak to vnímáš třeba ty? Já vím, že hraješ divadle, no, já to na ní teda na Žanetu jako prásknu. Viděl jsem pár videí, které ji natáčela a jako obrovsky mě to zaujalo. Hrozně se mi to líbilo. Takže jak to máš třeba ty právě takhle, že když jsi před očima spoustu vystupovat před lidmi. Mm-hmm. Já jsem například ráda s středobodom pozornosti, mm-hmm. Já si to užívám. Jasně. Nemám s tím problém. Mám možná nenaplněný nějaký herecký sen. Mm-hmm. Ale zase, tiež potom jsem už taká, vieš, velmi pedantná a detailná, že jako potom mi vadí, že čo keď som
príliš robila zbytočné pohyby telom a vieš, vysielala nejaké signály mimo telo, mimo rečová komunikácia. Jasne. Čiže ja sa potom skôr tak snažím už byť veľmi dokonalá, čo sa sústredíš príliš na to nepodstatné, no? Jo, a možno ti uniká ten obsah. Jo. Takže pre mňa je tiež táto, napríklad toto živé vysielanie s tebou a každá možná prezentácia akoby v práci, mm-hmm, tiež veľmi prínosná, alebo sa tým posúvam a cítim to. Že čím viac komunikujem s ľuďmi, tým viac som potom aj sebavedomá. A to sebavedomie je potrebné. No? Ne, to si řekl naprosto krásne, protože třeba ja som to na sobě vnímal tohle, že to bol s tým sebevedomí obrovskýho. A to i v tom fotbale, kde vlastne ja, jak som byl hodne uzavřený do sebe, tak když se mi něco nepovedlo a člověk mě spražil, tak vlastně to sebevědomí trpělo. A v tu chvíli já jsem spíš naopak jako chtěl být stranou, než se víc zapojovat, abych něco neskazil. A s tímhle tím to je hodně spojený, že člověk čím víc sebevědomí potom jsem získával, tak tím to bylo lepší a lepší a i ty moje výkony byly lepší. A to je úplně stejný i s těma přednáškama, s těma prezentacema, potažmo s takhle s tím vystupováním před těma lidma, že člověk vlastně čím víc to absolvuje, tím víc se posouvá, tím víc ho to zároveň baví, je sebevědomější a je to zase cítit a vidět. A takže to vnímám hodně podobně jako ty. Já jsem se tě na něco chtěl zeptat v tomhle tom směru, ale úplně mi to teďka vypadlo, takže se tě na to nezeptám. Přečtu ale tady, máme nějaké otázky, ne? Máme tady nějaké otázky. Jinak Lenčo, díky moc za to, co píšeš. Nemám k tomu slov. A těším se na tebe ve čtvrtek určitě na meetupu. Věřím, že se uvidíme i dřív. Jirky Vrbický u nejlepší kursu zpětné vazby od lidí, kteří v daném oboru něco dokázali. Jirko, souhlasím s tebou. Tam je to o tom, že zase já dneska, když to řeknu jednoduše z mýho pohledu, tak lidi, kteří něco dokázali, tak oni se tě zeptají, jestli chceš zpětnou vazbu nebo ne. Jo, aspoň takhle to fakt s tím se setkávám, že protože nevyžádaná zpětná vazba prostě nemusí být vždycky úplně jako ta nejlepší, jo? Že člověk na ní nemusí být připravený a to se prostě děje. Takže já třeba to taky tak mám, že když někdo něco řeknu, buď prezentuje třeba, nebo školí, nebo spolu něco řešíme a sám se mě na to zeptá, tak je to super, protože ten člověk je vlastně ochotnej to přijmout a pracovat na tom. Jo? Ale kdybych mu to tam prostě poslal na první dobrou, tak to jako nemusí být úplně, nemusí to vzít vždycky, no. A jako závisí, jak to podáš, vieš, keď prídeš za někým, že chcem ťa dať spätnú väzbu, lebo to tak cítim, ale neber to zlom, a komunikuješ to prostě, že s dobrým úmyslom, jasne, tak každý by to podle mě mal oceniť. Jako, já chápu, co myslíš a jak, kam směřuješ. Já mám to hodně podobně, ale vím, že to tak není. Vím, že to tak prostě je, že zase je to o tom, jaký kdo je, že jaký kdo nastavený, a to je přesně ono, i když přijdu a řeknu, hele, chtěl bych ti fakt pomoct, jak to posunout dál nebo něco, a ten člověk řekne, hele, prostě jako nechci, jo, dík, prostě, že třeba může být zrovna v tom domění, že jako už je tak daleko, že nepotřebuje. Hej. Takový příklad, ale on jako nevím, jestli bude dobrý nebo blbej, snad bude jako v pohodě, ale takhle je to, já nevím, třeba měsíc zpátky, tak jsem s bráchovo synem Krištofem, se synovcem, který má 8 let, udělal si výborný video na YouTube, která jako v 8 letech fakt klobou dolů, jak to se třeba udělal. A já mu říkám, jsem se to pustil, protože jako člověk taky, že už dneska má zkušenosti s videama, dívá se na to a pohybuje se v tom, tak mu říkám, hele, kámo, jako fakt klobou dolů, ale kdyby si to chtěl ještě posunout, tak bych ti třeba k tomu mohl něco říct, poradit. A on říká, ne, to je nejlepší. A říkám, OK, tak fajn, tak když jako nedáš, tak jako dobrý, jo. A to je přesně ono, že ačkoliv to nebylo myšlení zlé, naopak, že by to bylo jako přínosem, tak prostě měl svoji hlavu a on je hodně takovej, jak to říct, taky přímočarej a fakt hodně energický, takže když něco dělá, tak si to dělá prostě jako bulldog a jde zatím, no, takže. Ale z tvojej strany to bylo také jakoby vyspělé, lebo veľa ľudí si myslí, že voči deťom môže rovno akoby hovoriť to, čo už má overené. Jasne. A priamo ide za ním s tým. A ty si sa spýtal, jo, malého chlapca, že... Ne, tak protože já zase vycházím ze sebe, jak by to bylo příjemný mě, že vím, že kdybych prostě chtěl posunout dál, nebo kdyby mi někdo přišel, kdo tomu rozumí a kdyby se ze mě zeptal, jestli tou radou by se mi líbilo to jako ještě vylepšit, tak řeknu, hele, jo, super, určitě, jo, že bych to takhle vzal, tak jsem to vlastně aplikoval touhletou formou, touhletou metodou, akorát jsem neuspěl, no, takže jsem si vzal kapesník a s brekem jsem odešel, a ne, jako, byla to sranda. Jinak Tomáš, mám podobný problém, dělal mi problém mluvit před více lidmi, povedlo se mi to hodně zlepšit tím, že jsem si ve škole bral projekty a různé prezentace, postupem času jsem si zvykl a teď mi to velký problém nedělá. Ale tomu je to tak. Za mě zase ale dostat se do tohoto stádia už třeba na té škole, že si to takhle určíš sám a že to začneš aplikovat, tak už jako hodně vyvinutý z mýho pohledu. Už v takom věku, no. Je to jako hodně už pokročilý, protože
já třeba v 17, 18 letech jsem jako takhle fakt jako nepřemýšlel, jo, jako vůbec prostě, to jsem hrál s balonem fotbal, prostě, a říkal jsem si, že budu hrát za Barcelonu a podobně, a jako nepřemýšlel jsem nad tímhletím, takže to zase za mě je velký obdiv, že to takhle máš, že sám jsi si proto šel, že jsi viděl, že tě to tam tlačí a že jsi to posunul, takže to je velká pecka. Jinak ještě jednou, asi dneska naposled vás vyzvu, ať se nás ptáte, respektive komentujete, co vás zajímá, ať směrem k meetupu, který bude příští čtvrtek od 18 hodin tady ve Work Lounge, nebo směrem k Žanetě, jestli vás něco konkrétně zajímá od ní, nebo směrem k Work Lounge, anebo samozřejmě se můžete ptát i mě. Dneska, jak vidíte, tady není s náma brácha, protože brácha je moc velký, on by se sem nevešel, takže zůstal doma. A je to na nás tady zažené, takže věřím tomu, že se s tím pereme a popereme dobře. No. Co k tomu meetupu ještě dál? Za mě... Jak dlouho trvá to naplánovat? Ten meetup? Jo, no. To bychom se na to nikomu mohli zeptat, kdo to plánuje. Ne, naplánovat ten meetup, ale třeba ten první, co jsme dělali, tak to bylo... Vlastně bylo to 2,5 týdne předtím, než jsme měli ten termín, tak jsme si řekli, hele, už je fakt, že bychom to měli dát a my, že bychom to tam měli jako... prostě spustit. Bylo to hodně teda horkou jehlou ušitý na poslední chvíli, ale byl tam ten výsledek tam byl a povedlo se to za mě super. Ačkoliv tam bylo taky spousta ještě věcí, které 100% se dají posunout a posuneme, teďka je posuneme, o to znova říkám, že ten druhý meetup bude ještě za mě lepší. Jo, připravenější, organizovanější. Takže kdo jste byl na prvním, můžete se přijít podívat a srovnat to. Já se obrovský těším třeba na Lukáše právě Bendise, jo, protože to je za mě obrovský profík ve svém oboru, kdy s těma vínama jako je hodně, hodně, hodně daleko a já se na to těším. Je skvělej, jo, takže zase budou tady fakt super zajímaví lidi, i s kterýma spolupracujeme, takže kdo budete chtít se seznámit nebo propojit klidně, dejte vědět a to je to nejmenší pro nás, jo. Jinak tady od Kristýny, jestli Michale, máš nějaký připravený rituál před vystoupením před lidmi? Kristý, to je dobrá otázka, tyjo. Vidíš, o tom jsem úplně jako nepřemýšlel, no. Já jsem člověk, jako právě, jak říkala Žanet, já to hodně jako, já to beru pocitově spíš, jo, než že bych to jako připravoval si a tak. A jsem vlastně i toho názoru, nebo ne toho názoru. Já to jedu tou formou, že než abych měl nějakou masku a držel se právě přesně v té rovině toho, že abych dobře působil, vypadal, zkostnatěle a vlastně podle, když to řeknu, té etikety třeba toho prezentování, tak jedu tak, abych tam byl sám za sebe, abych byl v té integritě, abych mluvil to, co říct chci, abych se u toho dobře cítil, protože potom z mýho pohledu to má větší váhu. A i to publikum, i ty lidi, je to pro ně snesitelnější a přijatelnější, než když tam prostě budu strojený, nebudu sám sebou, nebudu svůj. A bude to, jak když to řeknu, jako roboticky naučený. Jo, ale to je zase čistě můj subjektivní názor, může mi někdo s tím souhlasit, může mi s tím někdo oponovat, to už je asi na každém, co si z toho vezme. Žanet, já se zeptám, bavili jsme na kousi, jsme to divadlo, jo, a to vystupování před lidma, protože ten meetup částečně je vystupování před lidma, i se setkávání s lidma. Jak dlouho se věnuješ třeba tomu divadlu? Tak intenzivně se tomu věnujem rok. Odkedy som v Prahe, pretože som chcela mať nejaké plnohodnotné hobby a nemám ten sen naplnený z toho detstva herecky, tak som si dala dokopy pár ľudí. Teraz nejak sme sa našli Slováci a hráme vlastne amatérske slovenské divadlo. No. A baví nás to vlastne, možno niektorí z nás dúfame, že to možno bude aj živiť, jasne. Ale ja si z toho skôr beriem niečo akoby proste prínos do toho každodenného života a pretaviť to presne v ten prejav a vystupovanie. No. Jo, to je super. A vlastne je tam niečo umelecké, k čomu tiež inklinujem, tak si vlastne mám ten balans tak vyvážený. No. A jak to zvládáš časově, protože vlastně, že jo, to divadlo to... No je to náročné, lebo... Já, že jsi v volným čase, že jo, tady vlastně jsi v práci, kdy máš na starosti vlastně právě Work Lounge, tak jak to zvládáš? Disciplinovanie. No. Tak máme vyčlenené tie dni, keď sa stretávame, to viem, že si nič neplánujem, trvá to aj 4 hodiny. Hezky. Po práci ešte, takže je to skôr fyzicky náročné byť sústredená a ďalej potom celom dní rozprávania ďalej rozprávať. Ale teraz preto som si dala malú pauzu, že akože nebudem na ďalšie hre sa veľmi podieľať, ale chcem sa do toho zapájať organizačne, pretože to ma baví a ja viem, že tam môžem pomôcť. Rozumiem, to je fajn. Ako je to pekný projekt vlastne, chceme šíriť kultúru v Prahe, pretože ja milujem Prahu aj českú kultúru
ale je tu tak veľa Slovákov, ktorým chýba niečo slovenské, že sme si povedali, že my to budeme šíriť. No. Hezky. To je taky taková osvěta v podstatě. No. Teda. Tak to je super. Jinak od Lenčí Štrubelky, kam se můžu přijít podívat na vystoupení? Zlata. Teraz nemáme naplánované žiadne. My sme ukončili takú šnúru repríz našej poslednej hry, ale môžeš nás sledovať na Facebooku. Volá sa to Pražské ochotnícke divadlo a je tam z SK, je tam také akože zvýraznené, akože taký symbol. No a keď budeš, tak my tam budeme dávať nejaké termíny ešte ďalších repríz. Takže... A nebo sa přijít zeptat vlastne sem do Borka môže a domluvit se přímo na tom, co podniknete a co vymyslíte. Jinak, Jirko, dotaz na tělo, kdy dáme nějaký nabušený živák spolu, to ti teďka neřeknu určitě z hlavy, protože my ty živáky máme plánovaný vlastně už dopředu, řeknu na měsíc a více, jo, takže teďka ti nedokážu říct přesně konkrétně co a jak, nicméně se o tom pobavit určitě můžeme. Jsem rád, že jsi za náma dorazil právě do Work Lounge, myslím, že to byl minulý týden nebo předtím. A mohl jsem tě i poznat osobně, což je super. Ano. A zároveň věřím tomu, že dorazíš na meetup a potkáme se znova. Dáme třeba vínko, jestli teda nebudeš autem. A jestli jo, tak si dáš vodu, já si dám vínko. No, ale máme to vyřešený. Nejlepší ještě teda jedna věc, jo, co teďka musím tak jako, nevím, jestli vyčinit právě Lukimu nebo komu, z toho minulého meetupu. Já jsem se obrovsky těšil na to víno. Fakt, já jsem se jako hrozně těšil. Ale tím, že jsem měl tu přednášku, která vlastně byla v té, řekni, prostřední části, tak jsem si ho předtím nedal. Jo. Tak abych jako profík, přece zodpovědný profík, tak zodpovědně, ano. abych tam jako byl, abych tam mluvil to, co mám, a ne nesmysly. Takže jsem si to víno nedal. No a to by pomoct někdy, víš? Je to pravda, ale já jsem fakt jako chtěl prostě být jako ready. A vlastně po skončení, kdy pak byl i ten networking, takže člověk, než se dostal k tomu vínu, tak to víno už nebylo. Takže asi si uleju flašku stranou, abych si potom jako mohl dát. Ne, tak to je samozřejmě sranda. Já jsem rád, že hlavně bylo pro hosty, že lidi si to užili. Samozřejmě někteří víc, někteří míň, to víno, holky, víte, o kom mluvím. Ale o tom to vlastně celý asi úplně je. Jinak pomalu se blížíme k tomu asi dneska závěru, že jsme začali trošičku pozdějiš. Každopádně, opět vás vyzývám, jestli máte nějakou otázku, dotaz na nás, fakt se nebojte ptát, my vám za to hlavu neutrhneme, ani vás nekousnem. Nebo já určitě ne, nevím jak Žanet, já teda ne. A myslím si, že ne, ona je hodná. Tak ještě dáme prostor na poslední otázky. A jinak se budu prostě fakt těšit na ty, s kterým se potkáme. Jinak ještě jednou výherci lístků na meetup na 27. příští čtvrtek Martin Leipert, Lenka Štrubelová a Monika Kvasničková, takže se na vás moc těším a určitě se tady uvidíme, teda doufám, že dorazíte za náma. Jo. Jinak příští živý vysílání bude opět úterý, znova opakuju, dejte si to do kalendářů, protože to pojedeme pravidelně úterky, teď ještě si hrajeme s myšlenkou, že to bude od 9 hodin teda, protože zase od té 9. hodině přece jenom pak už lidi buď jsou, už mají vysloveně před tím spánkem a už jsou upočatý, protože vím, že lidi, co mají třeba děti od rodiny, tak ta 7. hodina je taková buď třeba večeře, nebo i tráví čas s tím dítětem. Takže to asi posuneme na 9. hodinu, každý úterý. A opět to bude záznam samozřejmě na Facebooku, tak i na YouTube to dáme. A příští téma toho živého vysílání bych vám rád řeknul, ale teď si ho úplně nevybavu. Takže vám ho napíšeme a připravíme samozřejmě zase do události. A já jsem ho věděl. Nejhorší je na tom. Poprosím, když tak Kristý nebo Kubu nebo někoho, aby to napsal do chatu, jestli tady je s náma, jaký je to příští téma, protože za mě bude fajn. Opět. Jako každý. Každopádně. Tady mám další otázku od Radima. Michale, když přijdu s kusem papíru a tuškou, bude možnost od tebe dostat autogram? Radíme, určitě bude. A nemusíš chodit ani s tuškou, ani s papírem, toho tady máme dost. Takže to je úplně v pohodě. A úplně nevím, co teďka na to mám říct. Trošku si mě zaskočil touhletou otázkou, takže jako hezký. A ty, když jsi byl fotbalista, tak si má nějaké faninky?
Hele, no, já jsem to tak jako nevnímal, jo, samozřejmě dostával se do toho otázky, ty jo, ty seš fotbalista, ty vás lidi znají, ale přitom jako v Čechách prostě to není takový, že když hraje člověk fotbal, tak je taková ta star. A já zase jsem přesvědčený o tom, že kluků, který tom fotbale dosáhli dál, respektive dokázali toho víc, je jako hodně, jo, takže i z toho mýho úhlu pohledu je to takový, že proč bych se jako honosil něčím, když vím, že prostě jsou daleko úspěšnější a schopnější kluci, jo. Samozřejmě, jo, jasně, určitě hrát první ligu prostě několik let, mít x startů, dát nějaký gól, tak úspěch je. To se nepovede každému, což čeho jsem si vědomý, ale díky tomu, že prostě jsem ambiciozní a chci od toho života hodně, tak nenaplnil jsem ty svoje očekávání, ty svoje vize v tom fotbale, co jsem chtěl. Mm-hmm. Tak proto možná i pokorně říkám a nějak se neprezentuju tím, že bych byl prostě nějaký mega úspěšný, no, v jednoduchosti. Jo, ale zase je to asi úhel pohledu. A máme další živák, vlastně téma živáku od Kristý. Děkuju moc, Kristý, zachránil jsi mě. Tak jak vidíte, příští téma živý vysílání v úterý bude síla a moc komunity. A to je za mě hodně fajn téma, protože komunita lidí kolem nás, to je něco, co nám dodává právě tu energii, co nám dává podporu, co nám dává vlastně ten impuls v tom životě na sobě pracovat a posouvat se dál, když je to správně nastavený. Takže na to se já obrovsky těším, protože my vlastně i taky tvoříme komunitu, jak tady skrze úspěšných, tak vlastně i v tom našem podnikání. A baví mě prostě každý, kdo na sobě chce pracovat, kdo se chce posouvat v tom životě a kdo je tomu otevřený. Jo. Jak vnímáš ty, vlastně převoruklám, že taky částečně komunita, že jo? To je, když to řeknu jednoduše, komunita lidí, právě, kteří využívají ty prostory. Komunita, no. Tak, jak to vnímáš celkově komunitu ty? No já se jí věnujem, v podstatě je to moje práce vytvárat tu komunitu. Mm-hmm. A aj keď jsem k ní přišla možno nějak náhodně, že jsme si tak uvedomili časom, že toto je to, na čom chceme stavať, tak sme do toho dávali viac energie a teraz sa snažíme tých ľudí zoznámiť len to, že napríklad príde nový člen, tak ako nech tu nie je sám, že nech sa cíti prijatý aj tou komunitou. A robíme nejaké také, že spoločné snídanie, večierky, teraz budeme mať, aby to nebolo len o tom, že zase profesionálne veľmi, snažíme sa to aj odľahčovať a robíme večierky. Máme na to priestory, takže chystáme halloweenský večerok, vianočný večerok. Hezky. No, ale do toho aj samozrejme niečo vzdelávacie, aby tí ľudia mali pocit toho rozvoja. Ale komunita je podľa mňa niečo, čo, do čoho sa oplatí investovať. Určite. Veľmi. Akože energiu. A všetky a vlastne akoby národy podľa mňa fungujú na tom, že chcú byť spojený a to je síla, no. Ne, tak že jo, když si řeknu zase přirozená lidská vlastnost je, že chce někam patřit. Každý člověk chce prostě někam patřit. Zase, každý člověk, neberte mě doslova, jo, jsou individua lidi, který třeba nemusí, jo, a to jsou anomálie, které tam jsou. Ale prostě každý fakt člověk, nebo drtivá většina, chce někam patřit a to je přesně ono, že já chci být součástí týmu, já chci být součástí funkční komunity, tam, kde mi je dobře, mezi lidma, kteří prostě to mají podobně nastavený jako já, kteří smýšlí podobně, kteří třeba dělají tu podobnou záležitost, obchod, činnost, jo. A to už je zase krásně tohle, to vlastně i ta etapa toho života, že jo, protože nejdřív jsme v komunitě, řeknu, základní školy, pak střední školy, pak třeba sportu, jestli děláme sport, vysoká škola, že jo, zaměstnání a pořád se prostě pojďme v určitých těch komunitách a z mého pohledu vytvářet tu komunitu právě lidí, kteří jsou něčím spojený, je za mě obrovská přidaná hodnota a je tam skvělá energie v tom. Jo, tak jsem to řekl asi dobře. Takže nemusíš mít živák o týždeň. Takže tak tím to přeskočíme příští týden, takže se uvidíme zase. Ne, to určitě rozvedeme víc a myslím, že těch otázek tam taky padne daleko víc. Jinak já se tady musím smát na Marcela, že jestli jsem Messi nebo český nebo tak. No, já nevím, co jsem komu udělal, ale... Ale ty se na někoho podobáš ještě, lebo mi to hovorila naša uklízečka nová, že zase ho chcela vyfotit, lebo keby to poslala jej nějakým kamarátom domů, tak by si mysleli, ale nie. Už nevím, já se nevyznám takovou. Já jsem teďka byl naposled, k tomu Messimu teda, jo, tak já jsem naposled teďka byl asi 14 měsíc, to už je necelý v Maďarsku, tam byli borci ze Zambie, takový dva černoušci, starší pár, 50+, a týpek za mnou přišel a říkal, hele, já se s tebou musím vyfotit, oni mi to neuvěří, s kým jsem tady byl, jo, jako jsi hrozně podobný Messimu, já říkám si, no tak jako super, no, tak dobrý. Takže jsem se vyfotil se starším párem ze Zambie a... Doufám. Tak byli radí. Jo, bylo to příjemný. Jo. Jinak ještě Radim tady píše,
Ani zájem můžeme ukázat, komu se podepsal lépe, dobře, i kdyby náhodou byl hezčí ten můj, tak ti s radostí přenechám. Tak jo, tak já nevím, jestli ještě něco chceš k tomu dodat, k tomu tématu, respektive nebo i celkově k dnešnímu živáku, popřát lidem hezký večer, což asi uděláme. Chcem vám popřát, abyste nadělej ostávali verní komunitě, už v které jste, a zároveň se nebali být otvorení. A přišli do Work Lounge a k Smejkalovcom. To bylo hezký. Ne, já na to navážu a přesně tak, hlavně fakt jako nebuďte zavřený, buďte otevřený vlastně novým možnostem, lidem, věcem, který se dějou, protože nikdy nevíte, na koho narazíte, nikdy nevíte, s kým můžete spojit právě v budoucnu svoje síly. A to je třeba i krásná pozvánka, možná teďka zase v poslední řadě na ten meetup, kdy tam budeme říkat vlastně, s tím ambasadorem, který budeme představovat, tak jaká byla naše historie, protože to bylo hodně vtipný, jak jsme se v podstatě nepoznali a jakým způsobem dneska spolupracujeme a co máme v plánu. Takže tímto bych se s vámi chtěl rozloučit. Děkuji moc za váš čas, že jste to tady s námi trávili. Budu se těšit na příští týden, na další živý vysílání, na ty, s kterýma se potkáme týdnu, anebo na meetupu příští čtvrtek. A mějte prostě skvělý týden, úspěšný večer, krásný večer. No a zase někdy na viděnou. Dobrou noc. Dobrou noc.